Drží naplno? No. Nejde. Jo. Nejde? Patečka. Půjčný? Pojďte mi někdo točit ještě kolečko. Tak, na jednu stranu. Jo? Na jednu stranu a na druhou nic. Na druhou nic. Dobrý. Jo, to to vypínám, jo? Prim, prim. Dnes to ještě tak, jo? Prim naplno. Auto stojí. Jo, ale mám tu vysvačku. Tak, dobrý. Auto stojí.